Počkej, jak je sobota. Právě to. Já jsem si nevzal. Prostě přidáš plyn a... Když se bude bojit. Jak přidáš plyn, tak my všetci utečeme. Fakt, nenatáčí to radši. Ale jo. Ale pacha. No, šup, toč to sem, odtaháč. Toč to furt doprava. No. Taky se neuletíš, radši lej důle, no. No, je to úplně jiné, no. Je, no. Čum po aeru radši. Si tam dají ze začátku menší výchylky a... Pod plynem, plyn. Netahej ho. Netahej ho. Já jsem vytahoval podvozek totiž. Nedívá se, že? Tak jenom brnkneš a na podvozek už dlabeš. Blbě vidím, tyjo. Letí k nám, neboj. Máš. To budeš ještě možná opakovat. Ne? Ještě si to zopakuješ, myslím. Ne? Dáváš. Radši jo. Ještě leď. Vypni bez motoru a pomečku klesí zatáčku. Hodně blbě. V pohodě. Klídek. Srovnej a letí rovně. Netahej. Ne, máš motor, takže ti to spadne, jo? Musíš si to hlídat. Ty si to klouzat trochu. No, musíš si to hlídat, jak letíš bez motoru, tak to je No, špatné. To dobré. vzniká,